Ta Marko, až budeš příště dělat míchaný vajíčka, použij dřevěnou vařečku na to. Proč? Protože tou kovovou žicí úplně poškodila pánev. No, tak nic, no, tak koupíme novou. Ano, tak kdo ji koupí? Promiňte, nechtěl jsem se vás dotknout. Já vím, jak na tom teďka finančně jste. Strýčku, já vám slibuju, že až dostanu výplatu, tak koupím novou pánev. A nekoupíme ty pánve rovnou dvě? Aby byl v baráku klid? Ne, nejde o peníze. Tu pánev koupila nebožka Marie, moje žena. Ale no tak, strýčku, slíbil jste, že nebudete na tetu pořád dokola vzpomínat. A nic. Žádný trochlení, já se jdu trošku projít. Jo, ta Marko, vynes peřiny na sluníčku, ať se provětrají, bude se nám potom dobře všem spát. Vynes si je sám, ty starý plesnivče. Přestaň, mu by nás slyšet. Mně je to úplně jedno, ať mě klidně slyší. Ale no tak ta Marko, musíme být trochu trpěliví. A jak dlouho? Já už jsem z toho úplně na nervy. Musíme se toho dětka co nejrychleji zbavit. Vyměnil jsi mu ty léky? No jo, vyměnil. Místo antidepresiv teď bere vitamin C. A stejně mi nepřijde, že by se to nějak projevovalo. Musíme to nějak urychlit. Jak? No, tak jak jsem navrhovala. Dostaneme ho do blázince? A nebo rovnou přímo na patologii? A co když na to někdo přijde? Kdo by na to přišel? Vždyť mu neskřivíme ani vlas. No i tak je to přece jenom pořád můj strýček. Takže jako z toho chceš vycouvat, jo? Tak to ani náhodou. Nebo odejdu a ty si tady klidně s ním zhní. Ne, ne, to nechci. Tak z toho furt nebuď tak podělaný. No stejnak, jestli se něco stane, tak je to přece jenom jeho volba. A poslední dny už nemluví o něčem jiným. No, ale skutek utek. No dobře, jdu do toho. Je bordel. Neskutečný bordel. Kdybychom uklízečce platili víc, tak by nemusela za vnoučatama do Kanady. A tady by byl pořádek. Dokud v téhle kanceláři budeš ty, tak tady nebude pořádek nikdy. Dobrý den. Neruším. Simono? Jsi to ty, Simono? Ty jsi mě poznali po tolika letech. No tak na tvoje oči se nedá zapomenout. Kriste, pane. I to už bude 30 let, co jsme maturovali. No, to je pravda. Ale ty jsi nepřišla ani na jeden sraz. Kde se tady bereš? Já jsem slyšel, že už jsi léta v Anglii. No ano, ano, já přednáším v Bristolu dějiny umění. A tady jsem jenom na skok. Já potřebuju vyřídit nějaké rodinné záležitosti. No, ale neříkej, že se tady objevila jen tak náhodou, že se ti zastesklo po spolužákovi, který ti 4 roky nabízel srdce na dlaní a ty ses na něj ani nepodívala. Aha, tak to je nešťastná láska, to mnohý vysvětluje. Například i tvoje občasný cholerický výstupy. Promiň, kolega Havelka. Jako detektiv je spíše podprůměrný, tak to nahrazuje nedostatkem taktu ano. A přebytkem arogance. To jsem já. Těší mě, Havelka. Taky mě těší. Pojď, posaď se. Děkuji. Vždycky, když přijde nějaký nový klient, tak já si představuju, kdo a jaký podvod na něj udělal.
Tak u téhle dámy jsem vyloučil sňatkovýho podvodníka, protože na to byla příliš chytrá. Tady půjde o něco jiného. Tady budou neschody v rodině, nějaký majetek, starý dům, nebo možná šperky. Tak spust, co tě sem přivedlo? Hledala jsem tě na policii, no ale tam mi řekli, že jsi odpadlíka naivka. Tedy, že jsi spořídil vlastní detektivní kancelář. A proč jsi mě tam hledala? Potřebuji s něčím pomoct. No tak mluv ty, lásko mého života, snad ti pomoct nějak dokážu. Někdo mě chce připravit o dům. O náš starý rodinný dům. Jo, tak to jsem tipnul naprosto přesně. Pardon. Jak jsi na to přišla? Co se stalo? Někdo zabil mého bratra Pavla. No, někdy ten můj odhad není úplně přesný. Jsi si tím jistá, Marie? Dobře, tak já to udělám. Dneska se to konečně stane. Pojď, Pavle. Už tě čekám. Ano, lásko. Stejně to tady bez tebe nemá žádný smysl. Prosím tě, uklidni se, ano. To nic, už to přebolelo, jenom jsem nestihla jeho pohřeb. Na tvého bratra si nepamatuju. Vím jen, že byl starší než my. O 10 let. Poslední dobou jsme byli často v kontaktu, protože před 2 lety mu zemřela žena. Ale obávám se, Simono, že s tímhleti opravdu nepomůžeme. To vypadá na jasnou sebevraždu. Ne, byla to vražda. A co lékaři, policie? Smrt bez cizího zavinění. Nevím, Simono, ale tady asi opravdu není co řešit. No ale když někdo někoho k sebevraždě dožene, tak je to jako vražda a to oni přesně udělali. A kdo jsou ti oni? Dobrý den, stričku. Tomáši, jsi to ty? Ano, stričku, jsem to já a tohle je moje snoubenka Tamara, budeme se brát. Dobrý den. Pojďte dál. Že jsi si vůbec vzpomněl? To víš, stričku, cestoval jsem po celém světě. A co jsi dělal? V autodílně si mě všiml jeden člověk ze závodního týmu. Dělal jsem servismena i slavným jezdcům. Dokonce jsem byl na 24 hodinovce v Le Mans. 2x. No, to je skvělý, to ti fandím. Kdy ty ses v autech mrtá od malička. Ale na pořeb nebožky ženy mojí, tvojí tety, jsi přijet mohl? Nestihl jsem to, chtěl jsem přijet. Měl jsem tetičku moc rád, byla to dobrá duše. Pravda, ale už je napravdě boží. Ale tohle je zase, jak jsem říkal, moje láska, Tamara. Čekáme spolu dítě. Vážně, ať to není vůbec vidět. Jsem teprve v 2. měsíci, ale už kope jako blázen. No to jsem ale hostitel. Já ani jsem vám nic nenabídnul. Ne, to je v pořádku. Chtěl jsem vám něco říct. Vlastně jsme se vás chtěli na něco zeptat. Máš nějaké problémy? Co se stalo? Celý roky jsem dřel, abych si něco ušetřil. A už jsme měli kupovat byt, ale... Ale narazili jsme na podvodníky. Sebrali nám peníze a byt nikde.
Obrali nás úplně o všechno. A policie nic nevyšetřila. Kriste, pane, to je doba. Jich podvodníků je čím dál víc a jsou všude. No právě, ta Marka málem potratila. No ale co teď? Teď vy vlastně nemáte kam jít, že? No a právě na to se vás chci zeptat, jestli bychom tu nemohli pár týdnů zůstat, než si něco najdeme. Jakých pár týdnů? Prostě tady zůstanete, jak dlouho budete chtít? Ale ne, to my nechceme být na obtíž. Tomáši, i ta čtvrtina domů patřila tvým moci. Tak tady zůstanete, konec diskuze. Oni se tam prostě Pavlovi nastěhovali. Udělali ze sebe chudáčky a ten dobrák neměl to srdce nechat je na ulici. No ale tak to bylo jeho rozhodnutí, já v tom žádnou manipulaci nevidím. A manipulovat s ním začali až po pár měsících. Sám jim nabídl, že jakmile umře, odkáže svoji čtvrtinu domu Tomášovi. Pavel opravdu přepsal svoji čtvrtinu na synovce Tomáše? Ano, bohužel. Ověřila jsem si to u notáře. Takže teď už mu patří polovina domu. Ale červen celý dům. Mně jde o to, že ho dohnali k sebevraždě. A víte, kdy to na něj přepsal? Tak asi 3 měsíce před smrti. Když mi zavolal, co udělal, dost jsem se na něj naštvala. A proč? Tak protože Tomáš byl vždycky černá ovce rodiny, nedá se mu věřit. Ale potom mě to přešlo, protože Pavel, když u něj bydleli, na pár týdnů jakoby pookřál. Ta samota mu asi opravdu nedělala dobře. No. Byl příliš fixovaný na svou manželku. A s mladýma v baráku trochu ožil. No jo, to je pravda, ale to opravdu trvalo jenom pár týdnů. Potom mě začal psát takové divné dopisy. A i v telefonu byl čím dál divnější. Jak se to projevovalo? Jednou mi zavolal uprostřed noci, hlas se mu třásl a řekl mi, že dnes mu jeho nebožka manželka Marie k večeři připravila svíčkovou. Tohle mi nedělej. Prosím, tohle ne. Tomáši! Tamaro! Tomáši! Tamaro! Tomáši, jste doma? Nerozumím. Tak Pavel a jeho žena Marie takhle spolu každou neděli obědvali. Na stole nikdy nesměla chybět květina, slunečnice. To byla jejich květina. Uh-huh. A jak jsi ten divný telefonát vysvětlila? Měla jsem strach, že se Pavlovi zase psychicky přitížilo. Trauma ze ztráty blízkého člověka. To prožívá spousta lidí. Ale ne, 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 tohle bylo jiné, horší. Pavel se na jejím pohřbu zhroutil. A měsíc byl na psychiatrii. I po propuštění musel brát silná antidepresiva. Simono, ale to si mi měla říct jako první. Je ještě něco, co bych měl vědět? Mluvila jsem tehdy s jeho ošetřujícím lékařem. Naznačil mi, že by se u Pavla časem mohla projevit psychóza. Víš, kdyby si to nebyla ty, ale obyčejný klient, tak se ho rovnou zeptám, co ještě chcete řešit, člověče. Zbláznil se, měl halucinace a
proto si zřejmě vzal život. A tak proč se to všechno začalo dít až potom, co si je k sobě nastěhoval? A víš, od kdy přesně měl Pavel tyhle stavy? Od chvíle, kdy změnil závěť ve prospěch Tomáše. Nepřipadá ti to podezřelé? Tak jsem si proklep toho vašeho synovce. No. A teda, bohužel, jako žádná sláva. No, ten chlapík teda rozhodně nepracoval pro žádný závodní týmy. Makal jenom v nějakých druhořadých servisech v Čechách a trochu i na Slovensku. No a proč tak často měnil místa? No, protože ho odevšud vyhodili. No, vidíte, to jsem ani netušila. Ano, Flink, Šlendrián, já nevím, co všechno jsem lempl o něm slyšel, prostě mazec. Dokonce prej teda i kradl náhradní díly. No, ale oplétačky se zákonem jako takovým neměl, ne? Měl. Jednou dělal v servisu a tam rozebírali kradený auta na náhradní díly. Aha. Dostal 2 roky podmíněně. Šikula. A ta jeho přítelkyně, ta Tamara Bezděková? O ty jsem nic nezjistil. V seznamu jsem našel akorát nějakého Zdeňka Bezděka, ale ten mi řekl, že žádnou cenu nemá. Tak jestli se paktuje s takovým výrostkem, jako je Tomáš, no tak to musí být asi taky pěkná mrcha. No. No, pustíte se do toho, Karle. Víte co, paní Horká? Ono to ze všech úhlů. Prostě vypadá jako sebevražda. Mně to potvrdil i vyšetřovatel, co měl tenhle případ na starosti. Takže bohužel, že to musím říct, ale smůla. Omyl. V našem trestním zákoníku existuje paragraf 144. Účast na sebevraždě. Co to je? Poslyš, kdy ty jsi vyšel ze školy? Nebo lépe, chodil jsi tam vůbec? Nepravidelně. Paragraf 144. Účast na sebevraždě. Kdo jiného pohne k sebevraždě nebo jinému k sebevraždě pomáhá, bude potrestán, došlo-li alespoň k pokusu sebevraždy, odnětím svobody až na 3 léta. Myslíš si, že ta včerejší komedie zabrala? No jasně. Si ho neslyšel, běhal po baráku celou noc a hledal jí. Promiňte, že ruším. To je v pořádku, stričku. Co pak potřebujete? Byli jste dneska v noci doma? Ne, já jsem byl v práci na noční a ta Marka spala u kamarádky. No, proč? Něco se stalo? Ne. Nic se neděje. Nebudu vás rušit. Jenom jsme vám chtěli ještě říct, že večer odjíždíme na dovolenou do Tater. Ne, škoda. Na jak dlouho? Asi na týden. Musím si na vás tady zvyknout, to je škoda. Tak možná se vrátíme o něco dřív. Ne, nic se neděje. Já už to tady nějak vydržím. Ta šťastnou cestu. I tobě, dětku. Buď z toho furt tak podělaný. Všechno je na dobré cestě. Takže ty v tom chceš pokračovat? No samozřejmě. Navíc, když teď máme hromadu inspirace. Podívej se na tohle. Tak z toho se zblázní už definitivně. No, tak to už potom jenom. Co potom jenom? No tak mohla bych si nacvičit nějakou scénku na pohřeb. Tamara, to už trochu přeháníš, ne? Možná bych mohla zkroušená žalem spadnout do hrobu. Ten poslední týden mi volal každý den. S čím dál strašidelnějšími příhodami. Například? Tak v celém domě se začaly objevovat Marijiny šperky, byly všude. Na stole, na lince, v obýváku. Nebo našel její kartáč na vlasy v koupelně u zrcadla. No. To mi ještě řekněte, že v tom kartáči byly vlasy. Ano, byly. No ale jestli to na něj nastražili ti dva, tak to museli být vlasy té... Tamary. Ale ne. Oni byly dlouhé a kaštanové, přesně takové, jako měla nebožka Marie. Ale já prostě nevěřím, že to měli vymyšlený do takovýchhle detailů. No, jestli zatím šli tvrdě, tak hold byli precizní. Ale stejně si myslím, že někde museli udělat chybu.
Počkat, možná vás bude zajímat tohle. Co to je? Našla jsem to mezi Pavlovými věcmi. Policie si samozřejmě ničeho nevšimla. Milý Pavle, je tu krásně a ticho. Žádná bolest, žádný smutek, žádný strach, žádná smrt. Si obleč na tu triviatu. Čekám tě ve 14:00 před operou. To je Marie. Jistě muž čert, jistě to čert. Žádný smutek, je tu je štěstí. Pokoj a láska, bude nám tady spolu krásně, tvoje Marie. Proč mi to děláš, Marie? Proč mi to děláš? Tak to je absurdní obvinění, vy jste se snad musel zbláznit, člověče. Uklidněte se. Ne, vy jste úplně mimo, normální blázen. Jo, tak jsem blázen. Všechny blázny pouštějí rovnou do detektivních kanceláří. Dobře, takže naposledy. Strýčkovi bych v životě neublížil, ani psychicky, ani fyzicky. A to, co jste si vymysleli, že jsme ho s Tamarou dohnali k sebevraždě, to je čirý nesmysl. Mm-hmm. Ale vy se docela rád pohybujete v oblasti čirých nesmyslů, ne? Jak to myslíte? Ve kterém roce jste dělal automechanika v Le Mans? Nevím, 2012 asi. Mhm, 2012. Mhm, takže to byste mi mohl říct, kdo ten rok vyhrál, ne? Tak to už si nepamatuju. Protože to si pamatovat vůbec nemůžete. V tu dobu jste seděl. A to víte odkud? Jsem blázen, tak to prostě vím. Mohl byste mi říct, jak se máte momentálně finančně? Daří se mi. Chci opravit strýčku v dům. Tedy tu polovinu, která nám patří. Je. A za co, prosím vás? Vždyť dlužíte, kam se podíváte. Banky, pojišťovny. Máte to více jak za 300 tisíc? Ale Tamara má výbornou práci. Sama vydělává dost. Jako kadeřnice. No, panečko, tak ta musí pěkně šmykat. Tak mně už je jasný, kdo vám tohleto všechno řekl. Teta Simona, že? Ta stará bláznivá ženská. Proč myslíte, že je bláznivá? Tak ona se vám nepochlubila, že bere prášky proti úzkostem. Že má psychózy. No asi to máme geneticky v rodině, aspoň že mně se to vyhnulo. Mhm. Tak to si ověříme. Prosím. A vy musíte být taky úplně normální blázen, když jste jí tohle všechno sežral. Podívejte se. Jestli se to prokáže, rád za vámi osobně přijdu a omluvím se, ano? Byl bych tomu frajírkovi řekl rovnou něco od plic, rozumíš? Ale radši jsem dělal pokornýho.
Nechtěl jsem ptáčka vyplašit. Jinak si myslí, že se mu nemůže nic stát. Jo, trochu mě zaskočilo, když si mě ty detektivové zavolali, ale... Když nic nezjistila normální policie, tak tenhle ten Šašek nemá vůbec žádnou šanci, že jo? Pardon, kdo jako jste, když už jste tady tak vetřela? Simona Horká, sestra Pavla Horkého, kterého jste připravili o život. Oh, promiňte, musíte být asi ze smrti vašeho bratra ještě rozrušena. Ty nehraj na mě divadýlko. Já dobře vím, jak jste to udělali a věř mi, že já vás dostanu. Pardon, ale to si nerozumíme, kdo měl komu co udělat. My jsme se o vašeho bratra do poslední chvíle starali. A jak? Tím, že jste ho připravili o život? Je mi to moc líto, ale budu vás muset poprosit, abyste opustila náš dům. Jo, váš dům, takže přece jenom šlo o tohle. Moje milá, ale tohle není váš dům. Postarám se o to, aby taky nikdy nebyl. No, tak to se ještě uvidí. Tam jsou dveře. Ty mě nebudeš ukazovat dveře v domě, kde jsem vyrůstala, ty mrcho. Vy tady po mně nebudete řvát, co? Stará krávo. Co dovoluješ? A jestli sem ještě jednou vlezeš, tak na tebe zavolám policajty. Simono, tohle bylo dětinské a hloupé. To bych od tebe nečekal. Jenom ať vědí, že jim to tak lehko neprojde. No, jenomže díky vašemu výlevu teď budou mnohem ostražitější. Tak asi jsem udělala chybu. To jo. A pořádnou. Já myslím, že takovýhle zkrat to může udělat jenom člověk s psychickými problémy. Co je? Co se na mě oba tak divně koukáte? Tak na rovinu. Proč si nám zatajila svoji diagnózu? Jakou diagnózu? Prosím tě, takové léky, jaké beru já, dneska bere v Anglii každý druhý. Jedním z příznaků psychické nemoci je i zlehčování jejich projevů a následků. A já myslím, že toho jsme byli právě svědky. Člověče, nejste trochu drzí. No tak Karle, řekni svému partnerovi něco. A máme tady výbuchy hněvu. Výborně. Klid, klid. Pojďme dál. No přesně tak. Teď už mu patří polovina domu a určitě budou chtít i tu druhou. A co ten tvůj žijící sourozenec? Jan, ten, kterému patří poslední čtvrtina domu. Tak už 25 let, že je v Austrálii, s nikým z nás nekomunikoval a nebyl ani na pohřbu Marie. Což mu Pavel nemohl odpustit. Kolik je mu let? No, tak je o rok mladší než ty. Máš jeho fotku? To dáš. Co máte v plánu? Simono, musíš nám říct všechno o vaší rodině, o dětství, o tom domě, prostě všechno. No počkej, ty se chceš vydávat za bráchu? No tak, abyste si nemysleli, že jsem úplně bláznivá. Jsem stihla té podvodnici sebrat ze stolu tohle. No, a co to je? To je seznam jejich kadeřnických potřeb, to má si do práce, ne? K čemu nám to bude? No, k porovnání jejího písma s písmem z té hrozné pohlednice. Omluv ho, Simono. Je sice drzý, ale nepříliš důvtipný. Tomáše Horkého a Tamaru Bezděkovou jsme na pár týdnů nechali vychladnout. No a pak jsem se do toho mohl pustit. Opravdě řečeno... s menšími obavami. Všecko se změnilo. To se změnilo. Nice. Strýček Jan, kde jste se tady tak najednou vzal? A Tom, ty jsi ale vyrostl. Naposledy jsem tě viděl s tím neboštíkem, tatínkem v autoservis. A říkal jsem si, to bude dobrý mekanik. Děláš mekanik? Jo, dělám. Já vás rád vidím, strýčku, jenom nevím, proč jste se tady se tady tak najednou objevil.
Dověděl jsem se o té strašné tragedii s Pavlem. Všechny nás to sebralo. Terrible. Jak se to stalo? Nevíme, byli jsme na dovolené v Tatrách a když jsme se vrátili, tak už strýčka odvážela pohřební služba. Kdy tohle skončí? Kdo je to krásné děvče? Nepředstavil si nás. Tamara. Ano. Tomášova nastávající. Great, aspoň nějaká dobrá zpráva. Tam, kde můžu složit baggage? Zavazadla. Vy u nás chcete bydlet? Yeah. Teda omlouvám se, že se tak hloupě ptám. Ne, no problém. A few months, a few weeks, týden, měsíc. No problém. Já nebudu otravovat. Samozřejmě, my se těšíme. Yeah. Nice. Tak tohle snad ne. Jednoho jsme se zrovna zbavili a hned musí přijít druhý. To je snad jako zákon schválnosti. Co na mě tak koukáš? I pro mě to je šok. A ty jsi si jistý, že tohle je tvůj strejda? No tak samozřejmě. Viděl jsem jeho pas, všechno si pamatuje, všechno ví, kdo by to jiný byl. Ok, dobře. Fajn. Ty jsi všimnul, že tam bral nějaký prášky, že? No, co tím chceš jako říct? No, že bychom se ho zbavili stejně, jako jsme se zbavili strejdy Pavla. Jak to chceš udělat? Že v tomhle domě ožije čerstvá mrtvola. To, Marko, já ti nerozumím. Mně někdy přijde, že ty jsi úplný idiot. Vždyť je to úplně jasné. Prostě, že budeš hrát přízrak strejdy Pavla před strejdou Janem. A nebude to trochu nápadný? Co jako? No třeba to, že v tomhle baráku během pár měsíců oživne už druhý neboštík. Tak to bude taková rodinná anamnéza. Takové rodinné prokletí. No tak takhle vysvětlit by se to asi dalo, no. No a pak to bude úplně skvělé, protože když se vyšetřovatel spojí s Janovým doktorem, tak to bude úplně jasný, protože já jsem se dívala na ty jeho prášky a to jsou těžká psychofarmaka. Takže se celý tenhle ten cirkus bude opakovat znovu. Mně se tady v tomhletom domě líbí. Mě už odsud nikdo vyhazovat nebude. Let's go, kids! Další runda! Nepřeháníte to trošku, strýčku, co? Don't cry, honey! Stejně nic nemá smysl. Jak to myslíte? Nemá smysl. Zůstal jsem sám. Všichni odešli, všichni mě opustili. A nezůstal jste sám, strýčku, máte přeci sestru Simonu. Fak, Simona, psí čumák. Ani vidět mě nechtěla, odjela do Anglie. Nic nezůstalo, jen ty vzpomínky. A to nemůžete takhle brát. Tady jsme si hráli. Tady jsme se spolu honili. Nebo nás honila matka s vařekou. Ale! Kde se to stalo? Kde se Pavel oběsil? Určitě to chcete vědět? Really. Na schodech.
Přesně jako naše matka. Tvoje babička. Taky se tam oběsila. Cože? Já u toho naštěstí nebyl. Pavel s Michalem, tvým otcem, ji sundávali. Až později mi Simona řekla, kde se to stalo. V té době mám nightmares. Noční můry. No tak... To jsem netušil. Vím, že jste mi volal. A já jsem ji zapřel. Jenže... svědomí mi nedalo. Takže Tamara Bezděková je vaše dcera? Ne. Já už nemám dceru. Tak pak tomu nerozumím. Zřekl jsem se jí. Vydědil jsem jí. Vymazal ze svého života. No dobře, tak ale... proč o ní teda chcete mluvit? Protože jsem si řekl, že když ji nezastavím já, tak dál bude páchat zlo. Takže... pojďme po pořádku. Od kdy se spolu nebavíte? Tamara byla vždycky problematické dítě. A když na ní přišla puberta, zvlčila už úplně. Začala se táhat s cizími lidmi. A co vystudovala? Manželka ji dostala na Damu do Prahy. Činoherní herectví. Panečku, takže herečka. Už po první ročníku ji vyhodili. Začala svádět jednoho profesora za druhým. Byla to tenkrát pro nás velká ostuda. To chápu. A potom šla na kadeřnici. I to dělala jen tak na oko. Ve skutečnosti se flákala po Praze a okrádala při sexu cizince. A nevíte náhodou, kdy se seznámila s Tomášem Horkým? Tak to nevím. Ale pokud se s ní tahá, tak je to buď totální pitomec, nebo stejná bestie jako Tamara. Rozumím. A kvůli čemu jste se vlastně rozešli definitivně? Manželka ji zase jednou vyčítala, jak žije. Tamara na ní byla hnusná. Sprostě ji vynadala. Manželce se udalo špatně a odnesla to mrtvici. Ona zemřela? Hned ne. Až za týden. Ale stihla mi říct, že když ležela doma na podlaze, Tamara ji nezavolala ani záchranku, i když ji manželka o to poprosila. Jen se jí smala do tváře. To je teda šílený. A proč jste nešel na policii? Bylo toho na mě moc. Pohřeb, věci okolo. Tamaře jsem řekl, že buď to mi okamžitě zmizí ze života a víc se neuvidíme, nebo že jí... udám. A proč jste se vlastně rozhodl teďka vypovídat proti ní? Před měsícem mě přišel výpis banky. Tamara napodobila podpis mé manželky. Já jsem totiž zapomněl zrušit její podpisový vzor. A okradla mě o všechny peníze. A tak jsem si řekl dost. Tak tomu rozumím. Víte, pane Bezděku, je super, že jste přišel, ale... já se obávám, že nám to v současné chvíli moc nepomůže. A vlastně, co zase komu udělala? Janne! Ano. Kdo je to? Pojď do kostela, Jane. Who is it? Kdo je to? To jsem já, tvůj bratr Pavel. Pavel. Pavel je přece mrtvý. Maminka už nás volá k sobě, Jane. Musíme jít do kostela, vstávej. Jane, vstávej. Oh God! Tohle je prokletý dub! Prokletý!
Bože! Bože, pomož mi! Měl jsem co dělat, abych celou noc neusnul, vrtěl se a předstíral noční můry. No co? Vybral jsem si těžkou roli. Ale na druhou stranu ta whisky není zlá. Docela mi pomohla. Kde jste byli? Jako kde jsme byli? No, v práci. Proč? Stalo se něco? Jste nějak bledý? Já už to tady nevydržím. Co nevydržíte? Já se asi zblázním. Really. Já už několikátou noc slyším, dokonce vidím přízraky. Řekněte mi, neměl to tak před smrtí i Pavel? Ne, nikdy se o ničem takovým nezměnil, právě naopak byl den ode dne veselejší. O to víc nás potom překvapilo, když se oběsil. Já skončím stejně jako on, stejně jako naše matka. Určitě tak skončím. Ne, strýčku, to nedovolím. O dalšího člena rodiny už nemůžu přijít, tragédii už bylo dost. Pak zbývá jediná možnost, já musím odsud co nejrychleji pryč. A kam? To Australia, back home, do Austrálie. A než odjedu, tak samozřejmě přepíšu svoji část domu na vás. Ne, strýčku, to po vás nemůžeme chtít. You are right. Já musím bojovat. Musím bojovat, zůstanu tady. To prokletí naší rodiny a tohoto domu musí někde skončit. Thank you, boy, thank you. Good. Ty jsi snad úplný idiot! Jsi normální, už to skoro bylo, už to skoro na nás přepsal! Já za to nemůžu, já tady hraju jenom divadýlko, jak jsem mohl vědět, že to... Víš co? Příště se radši nepleť do věcí, kterým nerozumíš. Ty vole, ty teda vypadáš. Role strýčka Jana si vybrala svou daň. A to u toho musíš takhle chlastat? No tak co bych pro věrohodnost postavy neudělal. No, rozumím. Ale abych si teď dal whisky, tak to ani omylem. A jak to vypadá na baráku? Nervičky pěkně pracují, jsou čím dál tím víc nervóznější. Vymýšlejí čím dál tím větší kraviny. Ráno jsem našel na stole dopis od svého bratra Pavla. Takže další úpěnlivý volání z záhody. Měl jsem co dělat, abych se nerozesmál, a místo toho vydával úpěnlivé zvuky zděšení. To věřím, škoda, že jsem to neviděl. Ale mohl bys mi to ukázat, vy? Zahraj mi to. Nech to. Zahraj mi to, Karle. Jak malej, co jsi zjistil? No, co, byl tady ten otec tý Tamary, to víš? A můžu ti říct, že ta holka je teda slušnej poděs. Ta za sebou nechává šílenou spoušť. A ten její táta je teda alkoholik a docela troska. No, dál? Nemáš u sebe ten dopis? Ne, ale stejně by nám byl k ničemu byl psaný nastroj. A to nevadí. Přišel posudek od grafologa. A? Porovnával to písmo tý Tamary z toho dopisu a z toho seznamu. Výsledek? Hádej. 90% shoda. Jo, ale stejně potřebujeme přímý důkaz. Takže ty v tom chceš pokračovat, jo? Ty, Karle, a není to moc nebezpečný? To už je úděl volavek. Oh, God! Podělaný život! Už aby bylo po mně. Jane, můj milý synu. Kdo je to? Jsi to ty, mami? Pojď, Jane, pojď už.
Ať jsme zase všichni spolu. Kam? Jane. Pavle, jsi to ty? Rodina čeká. Udělej to jako já. Jak? Oběs se, Jane. Nebolí to. Vůbec to nebolí. A mám vás, holovci. Ne, dejte to světlo pryč. Takže co mi k tomu řeknete? Co jako? To jsou obyčejný, směšný, nic neříkající fotky. Mm-hmm. Takže vy obyčejně strejdu takhle po nocích strašíte? Připravovali jsme se na Halloween. To nějak brzo, ne? Podívejte se, nic na mě nemáte, takže sbohem. Kde je Tamara? Sedni si. Na to nemáte právo. Sedni si na prdel. Tetičko, řekněte mu něco, já za nic nemůžu. Co ty jsi za špínu? Jak jsi mohl zabít vlastního strýčka? Já jsem ho nezabil, přísahám. Ale zabil. To, co jste dělali pár dnů mýmu kolegovi, alias strýčku Janovi, tak to jste měsíce dělali Petru Horkýmu. Na to nemáte důkazy. Ale máme. Pavel mi psal dopisy, ve kterých všechny ty vaše hry popsal. A taky máme grafologický rozbor těch falešných dopisů, co psala Tamara. Proč jsi to udělal? To v tobě není ani trocha lidskosti, Tome. Zase ty vaše moralistický keci. Ale já nemoralizuji, jenom se tě ptám. Vždycky jste si mysleli, že jste něco víc. Celá rodina intelektuálů. A na mě, na automechanika, jste koukali skrz prsty. Ale to není pravda. Ale je. I mýho tátu jste takhle brali. A proč? Jenom protože neměl vejšku. Proto jste nad ním ohrnovali nos? Já jsem tě vždycky jako dítě měla ráda. No to určitě. Nepamatuješ se, jak jsem tě brávala na celé prázdniny do Vídně? Chodili jsme na procházku, smáli jsme se, byli jsme šťastní. Tome. Proč jsi to udělal? Proč jsi dohnal svýho strýčka k sebevraždě? Já jsem ho nezabil. Jenom abys věděl, svoji čtvrtinu domu jsem chtěla přepsat na tebe. Tomu nevěřím. Stalo ti to za to? Tome, a co tvoje svědomí? S tím se přece nedá žít. Já jsem to nechtěl udělat. Ona mě přemluvila. Kdo ona? Tamara, od začátku to byl její nápad. Se kterým ty jsi souhlasil? Nechtěl jsem o ní přijít. A co jsem to udělal? Tetičko. Odpusťte mi, prosím vás. Tak, slečno herečko. Vypadá to, že jste dohrála. Opona spadla. Nevím, o čem to mluvíte. Držíte mě tady proti mojí vůli. A navíc jsem ve čtvrtém měsíci a vy mě vystavujete stresu. Takže si za to ponesete následky. Další nesmyslné bláboli. Těhotná nejste. Víte to vy, ví to Tomáš, vím to i já. A kde je teď Tomáš? Taky se věnuje dramatickému umění. Jenže nehraje. Začal zpívat mému kolegovi. Tomu nevěřím. Tomáš by mě nezradil. Vím moc dobře, co by to pro něj znamenalo.
No, tak to jste ho trochu přecenila. Až došlo i na slzy. Mimochodem, za iniciátora celé té hrůzy označil právě vás. Tak to se asi taky zbláznilo jako celý zbytek jeho rodiny. Možná by mu taky mohl někdo předepsat nějaký prášky. Jako třeba tyhle, které bral jeho strýc Pavel, které jste vyměnili za obyčejné vitamíny? Co to je za blbost? Bylo to už v laborce. No, a co jako? To nic neznamená. Pavlovi dopisy jeho sestře Simoně. Odborný posudek grafologa. Fotky z té včerejší maškarády plus svědectví vašeho otce. To bude soudu stačit. Jste mluvil s mým otcem? Vzkazuje vám, že konečně dostanete, co si zasloužíte. Fajn, no. Tak jo, no, tak jste mě dostali. Tak já si půjdu pro věci. Nikam nepůjdete. Oba dobře víme, že ten dům má zadní vchod. Mimochodem, vy jako profesionál tomu možná budete rozumět. Řekněte mi, hrál jsem strýčka Jana dobře? Paragraf 144 ve třetím odstavci konstatuje, že pokud někdo pohne k sebevraždě člověka s duševní poruchou, může být odsouzen na 5 až 12 let. No, soudce byl podle mého názoru trochu mírný. Tamara vyfasovala 7 let nepodmíněně. A Tomáš? Ten se u soudu psychicky složil, takže je teď na psychiatrii. Takže to vypadá, že rodinné prokletí pokračuje.